Ve Vřesině se mohou pyšnit výjimečným sportovním reprezentantem. Jsem velmi rád, že dneska mohu přivítat velmi úspěšného účastníka 10. paralympijských her z Vancouveru, pana inženýra Standu Losku. Byla to moje 5. paralympiáda. V podstatě na první paralympiádě jsem byl v Liamru. Pan Loska si z Vancouveru odnesl výborná umístění. Vzhledem k tomu, že jsou sjednocené kategorie, takže ty výsledky jsou víc než vynikající. Když to vemu z dnešního pohledu, tak to 12. místo je na úrovni takového toho 3., možná 4. místa jako tehdy. Obec si pro něj připravila slavnostní posezení s přáteli a sousedy v restauraci u vojáčka, kde mu předali i dárky. Od obce dostane malý květinový dáreček, větší dárkový koš a 5 obrázků svatých České národní banky. Ano, dovol, abych tě přivítal zase doma zpátky. Velmi se těšil. Úspěšný her. Jsme hrdí na to, že mezi náma je takový ryzí sportovec, čistý olympionik. A přijmi nějakou poděkování za vzornou reprezentaci obce. Má maličkou kytičku, nějaký obrázek České národní banky. Já jsem potěšen tím, že mě pan starosta tady chce přivítat. Vše stvrdili společným příbytkem. Zdraví. Ze Vřesiny Markéta Janíková.